To vyhraju já, pane, jako nevím, co se snažíte. Jo. Okay. Zase jsem Kámo, třetí. London. Tokio? Zajímavý. Tokio má v šampionátu. Jako Tokio bude mít šíleně moc peněz potom, jestli to někdo koupí a udělá z toho hotela. Jestli zase spadnu na ostrov, tak já to vypínám. Tak já to vypínám. Hrajte si ve třech. Hodím si to. Peking. Peking. OK. OK. Mileš pegování. Esos, mileš pegování. OK. Kámo, co jsem vám udělal? Hned jsem udělal taká, OK. A hnedka šlápnu na balík. A instantně šlápnu na balík, kámo. Co to je, hoši? Co to je? Fakt má cheaty. Jestli půjdu na ten ostrov. Oh. Jako klidně mi to prodej, no, jako mě to teďka asi nevadí, to balík. Pospa. Jo, jako reálně, ne, já ti zakazuju jakýkoliv nemovitosti, reálně. Lepší teďka, než kdybych zase potom měl Vegas. Sydney. Já mám špatný PTSD z minulého Monopoly, vole, Ještě jednou. na jakýkoliv Osaka. Má Prahu? Jak Osaka? Praha, ano. Já pojďme Osaku. Protože já to mám napsáno taky, jo. Osaka, kámo. To v angličtině nebo co? Vážně? Asi, jo, já to mám v angličtině, no. Oši, a zase Aha. Já právě celou dobu nechápu, proč mluvíte o Praze, ty vole, já mám Osaka, víš co. To je šílený, čo? Tak já stanu na stanu. Hamburg! Tak kde? Pojď, Hamburg. A proč tam třeba není Bratislava, kámo? V Německu třeba, Esos, ale Já jsem nebyl dobrý samáku. Počkej, proč tam nikde není? to je šílený. Proč máme Vegas? Let's go. OK, je to over. OK, víš co postava, sežer si to. Takhle se cítím teďka. To je dobře. Hoši, já pařím, hoši, oficiálně pařím. Jo, tohle jsem měl taky Máme- a víš co? Chcípl jsem. Víš, jak dopadl SOS? Protože jak jsi tak pospíšil a pospíšil je prakticky druhá reinkarnace Babiše, vole. Jako, skoro jo, no. Nice. Můžu taky hrát, třeba? Ne, nemůžeš. Zemětřesení. OK. OK. Myslím, že to je jasný trochu. No jasně. Ne, Kámo, ty seš takovej jdi do háje, kámo, jdi do háje. Ropa! SPSky, co mají čísla? Ty jsi moc Tak pařil, dobré. nechápeš prostě jako. Jo, tak jsem za to Daně. musel ještě zaplatit za straný poplatky, kámo. Ty prostě... Ne, Ty prostě počkej, to je... Dobrý. Ty neutečeš prostě těm daním. Pegging. Já byl vlastně modrý vždycky, kámo. Tyhle koukám, že dědej taky má rád pegging, to je šílený. Já mám miluju pegging, kámo. Paříž. Paříž, tu cvít. Jo, Paříž! Kupu. Kámo, víš, kolik bych měl teďka peněz? Trochu víc než teď, ale... Jdi do háje. Ty jsi na Paříž? Když jsem rád, že to má Esos a nepospal. OK. To je rikt tohle. OK. What? Aha. Jako nic neříkám, jo, ale... Okay. To byl Las Vegas. Las Vegas. 500 000. A ještě si něco tam koupím. To si děláš srandu? Světové turné. No to jsi Interesting. fakt... OK, prosím něco dobrýho. OK, dobrý, to jde. Wow. Zase? Všichni gamblíme jako reálně. Zase pospa? Ne, počkej, to není možný. To je v píči, ty vole, pospo normálně. Co jsem ti udělal? Reálně, co jsem ti udělal, kámo? Bale. Zápek tady má 50 různých věcí, máš tam Prahu a ty jdeš a zničíš to Las Vegas. To je hrozný. To je moje prostě. To je moje Las Vegas. Kámo, ne, víš co, já si jdu dělat Tokio, který bude mít, vole, přes 1 milion zasraných, vole, šlapnutá value. 800. Šlápnutá value, kámo, takže. Jo, šlapnutá value, vole, tak když mi šlápneš na ten zasraný políčko, vole. Hazím. OK. Čijo, zůstane to. Interesting. Nice. Madrid nechce, kámo. A nebo jo. OK. Nice. To je šílený, jo. Potřebuji domečky. To se mi líbí. Kdyby si třeba neničil domečky Šampionát! že jo? Jo.
I když ten Hamburg vypadá taky pěkně. Jako to by bylo šílený to nastakovat, no. Jako ten Hamburg vypadá... Ok, hoši, Hamburg. Kolik? 600 000! Okay. Na to nechci šlapnout, na to. To chceš šlápnout. New York! To fakt nechci šlapnout. To se nějak rozjíždí, to je špatný. To je dobře. Pořád lepší než, vole, Slovák. Slovák. Kam ty máš? Ok, prosím, něco dobrýho? Špetový šampion. Ne! Hoši? Ty máš město vůbec? A jo? Ne! Ty máš Tokio. Jo, 2 miliony! To si dělá. Tak pojď. Ok, pospá? Prdel. Máš To úkol. chci vidět. Kam tak jako to je GG. Šlapni na to. London. Kámo, já jsem tak připravený, že někdo hodí prostě a hitne ty 2 mega, kámo. Myslím, že to budu já, ale doufám, že ne. Takže Londýneček. A ty na to máš prachy, vole, On ty má bys prodal všechno Monopoly? asi v chillu. No to není A dobrý. jo, No, Tyhle dědek. Co? možná ta stará škola byla jako k něčemu Ale dobrá, to bude jenom land, kámo, ale i tak. Bolobán. Šílený, to je Jenom jsem šílený. tam postavil vlajku jak na měsíc, kámo, ale dobrý. Tím musíme začít kupovat něco jako... Zatím to špatný. Tak krizi, kámo. Jo! Ok. 2 políčka. 2 políčka. 2 políčka od toho, aby ESOS už skončil jako. Ne. New York! Ok, já mu... Ne. On nemá prachy. Ne. Ok, jako reálně... Tokio? reálně- Ale Tokio není ani špatný nápad. Na Tokio mi nikdo nebude šahat, to si tam budu mít a radši si bankrotuju, než abych to prodal. Jestli skočím na Tokio, kámo, tak se zabiju, dobrý Hongkong. Já doufám, že jeden určitý člověk v tomhle kolu, který je taky žlutej, jo, v reálném životě, šlapne na zasraný Tokio, kámo. A já se budu tak smát, že se mu vrátilo to, co mi udělal v minulý kole. Šongoj! Ho neznám, taky. A nemám prachy, hoši. Koupíš si pole, ne, vole? Já taky ne. Aha, ok, Proč bych to fair. dělal? Ok, jsem spokojený. Ne, to ani dobrý nápad. Dobrý. Jako jo. Jako, ne, Jako děkuju, kámo. nej, Hamburg! není to špatný. Ale jako Kde je ten světový šampionát, haje? Pízo. Kurde. Ono to pak šlápnu. To je to nejlevnější, to je to nejlevnější. Jdu si to hodit? Jdu si to hodit. Ok. Ok. Let's go. Dostal jsem Jako ok. Ok. příspěvek. Příspěvek. Co si dělá? Já mám prachy. Ne, víte co? Já budu muset prodat. Ne, já to nechci prodat. Já to nechci prodat. GG, kámo. Petře, Dělej. reálně, Jo, vem si to. Jo. jsme nedostali tolik peněz, ale. 800 000? Kámo, tak byl na tom nejlíp, teďka už na tom skoro nejlíp. Ale Berlín taky možnost. Reálně nejhůř. Možná protože by někdo permanentně šel města, že jo, pospat. Jo. Já nevím. Jako jděte do... Ok, Okay. Furt žiješ, hele. Děkuju. to je šílený. Tomu se říká sociální podpora. Ale ty jsi mu přispěl. To je ještě reálně. Nice. Co to má za prachy tam? Půl platky. Pospá. To je dobrý. Šance. Doufám, že zaplatíš všechno, co máš reálně. Ne, já jdu zpátky. Jako ty tam seš snad pořád, reálně. Já tam jsem pořád. To moje. Vážně pospa? Vážně je to tvoje? Ne, já nemám prachy na to, abych si to Tokio koupil zpátky. Ani blbá, ne? To si děláš srandu. Co to bude? OK, Zaplať pohodě, to. kámo. Vem si to. Kolik stojí blbán? 400 000? OK. Hele, to je moje. Já počkej, ty máš další ostrov a proč jsi teda pořád na ostrově, když máš svůj vlastní? No jo, To no. je šílený. Ještě 2. Já to hodím. Tak ne. Nehodíš. Hodím. Já si počkám. No. Peking. Já už nemůžu sehnat, nebo i když počkej, možná můžu koupit. Jo, jako reálně aspoň něco. Mám peníze.
Jako reálně fakt potřebuji všechno, co padne, no. Všechno, co padne, potřebuji. Teďka prostě jenom nesmím najít šlapnout. Ten Hamburg neprojde. Prosím, šlapněte na ten pegging, prosím, šlapněte na ten pegging, já potřebuju prachy, jinak jsem v prdeli, prosím. No tak to jsme jako... To není možný. Ne. To si děláš srandu, kolik? 2,2 milionů? Cože? O, jak to, kámo? Pánové, tak to, jako já bych tam šel? To je moje. Já nemám. Počkej, pro mě to over. To je over. Konec. GG? Kveso jste zabil. Jo, GG. Já potřebuji 100 000 ještě. Jo, možná jsem to zabil rychle, protože Dej mi někdo tip. čil města, že jo? Let's go. No to si děláš srandu ze mě. Kámo. To není možný, to není Počkej, možný. co? Ne, to počkej. Ne. 2,2 milionů, on to zase vyhraje, no to ne. Ode dneška Ne, počkej. Co? Ty jsi musel prodat všechno? Jo. Ještě má pravdu. Co? Tak už mě to Ještě připomíná. má pravdu, Ještě má prahu. Las Ještě má Vegas. prahu, ještě má prahu. A je tam zpátky Vegas, pánové. To je šílený. Už se to vrací do těch starých kolejí. No nic. Esos, nechtěl by si už třeba, nevím, zaplatit ten 200k? Nechtěl. Víš, za 200 Teďka- si jít se teďka- koupit. Ta hra je kupovat, taková mrtka, vole, zasraný skurvený Slovensko, vole, do píči, zasraná, vole, přírodní rezervace, vole, u zatáčky do Prahy, vole. OK. Já to miluji, to je skvělé. To je crazy, gal. Hamburg! To je můj. Já už asi vím, kam půjdu. Do Hamburgu. Půl míče? No, tam ne. Jo. To chceš? Ty si uděláš monopol, ne? Aby ten Řím měl třeba Jako taky mě fakt to jako To je moje. miliony. Ne. Jako asi to tak udělám reálně. Kámo, Sydney. to bude šílený množství peněz. To bude no. Mám milion. A za jakou cenu? Třeba. Benát. OK. Počkej. Tak to jde už. Jestli někdo šlapne na Řím, tak je to over, jo, by the way. 6. 2,6 mega, kámo, to je šílený. OK. Berlin. GG. A hnedka, Tak to OK, ne. a hnedka potom. OK, musím si postavit hotel a koupit Kypr. Nice, Sydney. No neber to. Dědek, GG. já začínám mít pocit, že asi spolu budeme jako... Asi spolu budeme v bankrotu brzo. Já mám takový pocit, kámo, že asi se pojedu podívat za jeho rodinou na Slovensko za chvíli. Já si myslím, Nice. že má jako nějaké jako spojení se slovenskou mafií, protože tyhle jako hejbání nemovitosti mají A trochu já jako jsem na tom ještě, kámo. zajímavý. Kámo, ta hra, to je pure rasismus, ty vole. Prostě Češi mají zakázaný, vole, prodávání a nakupování nemovitostí. Zase Madrid? Co to je? To jsou Slováci. Prosím, ať se vykoupí a skočí na ten Řím. Hambu na tebe. Ty jsi normálně, to je, vole, to nemá cenu. Já nemůžu ani mluvit, kámo. Ale ty slova, co mám, vole, jako tady nahoře, tak to normálně Dubaj? to nechceš slyšet pro tebe. Jako. Dávaj prachy. Kámo. Ne, ale on pospá jak ten, vole, jako ropný magnát prostě, kámo. Fakt reálně. OK. Tak tohle je No, úžasné. okay. Zatím. Jako nebyl to Řím, jo, nebyl to Řím. Nebyl to Řím, to je plus. 3. On hodil to Riku. Tak ty máš takový štěstí. Pospal, kolik zaplatil jsi? Je to Lol. presný. Wow. Taky London. Blobán jsem si Si koupil. koupíš pole, ne, vole? Já jsem si Bož. koupil Brno, vole. Už je prostě jenom mezi To je šílený. Asasem a mnou reálně. OK, potřebuješ... Kámo, nedisuj, Ale potřebuješ- nedisuj. Boli, nice. Skočím na Hamburg, prosím, já potřebuji prachy. Nic neříkám, ale jako fakt bys musel skočit SS. Já nemám peníze! Na Hamburg a na New York zase.
No vole, na to, aby se něco stalo. Kdybych měl prachy, ale nemám. Máš štěstí, prosím. Zničit město, prosím. O. Ale jako Ale to dobrý. Skoč na Řím, budeš 1,3 Řím. Wow. Nice! Vyhulme, kámo, konečně. Teď mi skoč na Osasu, kámo. Počkej, Skoč mi na Osaku. 2,3 mega. U nás to je Praha. To si To děláš. si děláš srandu? Ne. Ne, to si děláš srandu. To si Kámo, děláš ta srandu. hra, to je mrtka, kámo, já na to mrdám, hele. Normálně, kámo. Mrdám na to nemá cenu hrát. Sevilla, nice. Pole, protože Brno. Nic neříkám, dědek, ale začínám mít pocit, že jako... Let's go. Tato hra je jako fakt nakloněná k jako Ona to má ještě. určitému národu lidí, no. Sydney, takový Lidi jsou pěkný. žlutý, mají rádi Sydney! Star Wars Jo! a nejsou Jo! žlutý. Ona to nemá. Počkej, comeback? Že ona to nemá, no to si dělá prdel ze mnou. Co si děláš? Znič ho. Si děláš kozy. On to koupil? Ne! Až to s nic neříkám, ale on ti právě koupil Sydney, dal ti 2 mega za to a teďka si ty 2 mega vzal zpátky. Doslova. To je šílený. Tak já mám Doslova dost. babiš. Doslova babiš. Já mám dost. Já už nechci hrát, vole, mrdám to. Wow. Ale to je moje. Teď ještě seš ve hře, ještě seš ve hře. Kámo, Ještě si nechci být ve nezbankrotoval. hře, já nechci být ve hře. Ještě si nezbankrotoval. Kámo, doslova to je poslední jako time, co hraju tu hru. Já se nedivím. Paříž! A mi zase odkoupí. On si ji koupí, ne, vole, on si ji koupí. Jasně. No tak to Kupuje jdi všechno, do háje. Kámo, to je fakt ropnej magnát, vole, skurvenej. A čum teďka mu ESO... ne, dobrý. Skočíme na... Mám peníze, můžu. 300 000. To je hovado. Já se bojím, já se bojím. GG. Jako, ne, se vylepšil, 2K, to je v pohodě. 2000, kámo, 2000. Odkoupení města, ani o tom nepřemýšlej. To si děláš prd. To jsi měl odkoupit! Odkoupit. To si děláš prdel. A pospa to koupí, ne, vole. Lol. A on si fa... Já reálně financuju svýho největšího prostě nepřítele teďka. Jako, pospa, já si myslím, že on ti šlapne třeba na Chicago, je to over. OK. Ok, Leon. No reálně tak dobře, tak jsem Trocha zelený na té Slova, reálně. jestli přežiju ty 2 minuty, jakože ne, tak by to bylo úžasný. Jo, kámo, Jako možná na přežiju. ostrově, jo. Já No nemám tak. to zvýšit, já to nemám to zvýšit. To je dobře. Hele, Hamburg a Londýn a Leon čeká. No Dobrý, tak, dobrý. to jdi někam. A on má fakt litra a To půl. má 1500, kámo. Praha! Jo! Ok, Skoč Praha, mi Praha, na to! Ty zbankrutuješ, ti říkám. Možná comeback? Možná comeback? Se bude Já to držím teďko hostage, co nejvíc času. Ne, ne, hraj! Ne, Ne, potřeba, aby držím to Esos hostage, vyhrál, kámo. Já- Esos Aha, tak potřebuje počkej, čas. počkej, dobře. To no, ale Ne, to není možný, kámo. dvojku, Ale- dvojku. Ona to nemá prachy. Skočíme, Esos. Neskočím ti ani hovno. Ona to nemá prachy na to letadlo, kámo. Skočíme. A jo, ona to nemá prachy. Ne. Reálně je možnost, že pospa skočí napravo nebo na Leon. Ne. Co? Přesně mezi, kámo. Jdete přímo na pořádající šampion. To si děláš srandu. Let's go. Že je to zrovna tvoje město, kámo. A ještě si to A ještě si ho upgrade. Kolik tam je? 3,5. Hamburg! 3,5? 3,7. Hamburg! Jo. Ty děláš prdel. Skoč mi na Hamburg, ty říkám milion a on to. Kámo. A čum dědek teďka? Ne. Okay. Já chilluju, Hodíš trojku, mi to úplně jasný. Jestli hodíš dvojku, Chicago. Jestli hodíš dvojku, pospa, teda, GG, dědek, jestli je hodíš to over. dvojku, tak je to Nehodím, over. já nebudu házet, kámo. Jako jestli hodí... Musíš házet, ať Sos má čas, kámo, ať má Esos zničit pospu, ale jako reálně, kámo, nic neříkám, ale začíná to být over trochu. Ne, to Já už GG. teďka přežiju. Merlin. Jo, Ale žiju, kámo, ale žiju. jako žiješ. No tak to ne. Kámo, to si děláš srandu.
1 milion. Milion? Jako reálně. 1,2 mega. Kámo, Nice. what the fuck? Ty vole. Vyšla, pojď. Ještě, pojď. Kámo, Já jsem to jak... Ježiši. 8 mega, kámo. Minulou hru. Počkej, co si to řekl, kdy? Týpek měl 8 mega na konci tam. Líbí Kámo, on uvědomuje si, že ten cápek reálně měl minulou hru 7,7 mega. My jsme si z toho dělali prdel, že to je šílený, že je to prostě moc. A teďka hitne 7,9. Oši mě to napsal, líbí se Já nám už business ne. tour. Já nemám Ne. Já to jdu odinstalovat. Já jdu, já Kámo, já končím. tam jdu psát review, ty vole, že to je, vole, pro skurvený, vole, Slováky. Prostě Já končím.